Takže ahoj všichni rybáři, vítám vás na další kapraský výpravě. Jsme opět na svazové vodě. Tentokrát mi přišel krásný šupináč na dvě kuličky arblosek. O průměru 18. To jídle, nádherný šuplík z mělčiny, není co dodat, nádherná ryba, krásný bubkáč, tak se ještě půjdu zvážit a nafotit a půjde zpátky do vody, pašák. Vyzvardí go! Vítězná sestava, takhle krásný dvě kuličky arblosek. Tu to tam jdeme hodit znova a hodíme, zda ještě nějaký přijde. Takže já doufám, že se vám tohleto video bude líbit. Sice jsme chytili jenom jednoho kapříka, dva mi spadly, no nedá se nic dělat, jedem domů. Ještě nakonec tohoto videa dám pár fotek ze třídenní výpravy sem na tento rybník. Bohužel mi zklamovala technika, nevím proč, kamera nechtěla natáčet, tak jsem vám to aspoň krásně všechno nafotil. Takže doufám, že se vám to bude líbit. Takže rybářům Petru zdar a ne rybářům čus. Těším se na další video.